Tady už vidíme, že to je motorizovaný, že už se musí pumpovat, proto si berou i dva proudy. A už to startuje. No paráda. Tak, už jsme tady. Všichni koukejte, jak to vypadá. Strojník už bude něco dělat. Ale strojník se nám zatoulal někam, nevíme, kde je. A tak ale nevím. Všechno je. Je všechno v bedně. To bude asi tato bedna, ne? Měl pravdu. Návod obsluze. Tak. Otevřeme. Poplachovej plán, vyndám. Je, tak tady. V případě požáru volejte 150. Haló, hasiči. Haló, služba. Kdo tam je? Nám se ztratil strojník. Jo, jo, pan Bumba, jo. Jo, strojník, že Bumba. Takhle. No jo, a co já teď přijím tady? No, tak si musíme hod poradit. Všechno je v bedně. Za prvé nalít vodu. Na, jo, nalít vodu. Doplnit palivo. To je trochu malý tohle, něco většího. A už jsem něco našel. Oh.
Dobrý, dobrý. Kvalitní kvalitní. Mám budu, no jo, počkej. Já tě budu potřebovat, musím dát do mašiny, ne? Ale nemám budu. Tady postav. Nemá vodu, ale má žízeň. Tady je potřeba doplnit palivo, podej to sem. No jo, jak to tam nalej, pane? Zlatý český ručičky. Dojď to sem. Ale dobrý. Ano! Museli uhrat, aby nám panáčka nezničili. A stroj nám běží v pohodě, to jsou jak švýcarský hodinky. A ono jo, už má do suše napitej. Už to krásně nasávají vědrama vody, pumpujou tady do té stříkačky, trakařový, a holky už jedou. Voda už nám tryská tady. Ano, i s takovouhle trakařovou to krásně jde. Ano, jedna. Voda se tamhle plní, vidíte to? Ten je žíznivý, on ví, že to je dneska naposled. Tak nám asi nezamává, ale musí. Yeah,